Aquila Psica. Got it! Ilegální tvary, no tak kluci skáču, kde účast je tu nutná. Holé stěny ulice, ulice je smutná, no tak zmiň ty tvář, zmiň ty tvář, zmiň ty tvář. Talíře se točí, sporci vinilu, DJ se viruje pecky, připravené k jídlu. Beaty se mění, hosty atmosféra, ženy se vlní, chlapi se jdem na to, jdeme honit péra. MC rozdal tracky, zakončí to freestyle, hůba se nerýmí, nikdo z nás to nezdal. Každý staví svoji pyramidu s instrumentem dýmu. Naleštěné pakety, hlava roztočená, vývoj velké kola, gravitace omračená. No tak zlom se pase, ukaž ty a styl. Česká republika, různé města, různé kruže. Na pěti elementů hýbo má hodnotu větší než je česká koruna. Hýbo běve v ní jako vypalená krytina. Nejde ho zlomit, nejde si ho koupit. Zrej jenom sloupit a pokračovat dál. Nemusím si pít, teď v něm vidí jen prachy děvky a drahé šperky. Chtěl bys mě dostat, chtěl bys mě zničit. Tak mě kurva dostaň, i když budu na kolenou, neřeknu ti přestaň. Neřeknu ti přestaň. Druhé nastupiště na třetí koleji, ve směru na trati, rap tvoří dál. Když jsme zaujati, šlapka kouří čuráky, my šlapeme si liriku, liriku si styku. Srdce a slova, hlas pak koná, ruka je volá, tak proč si to neužít do rozjetého vlaku. Tady chodí mezi náma, lid na co ví, a kdo nás uslyší, tak to nás netlačí. My jeden svoje trky, svoje styly, svoje vše. Tak to vždycky bylo a tak to prostě je. Točící se elementů zrovna jenom pět. A o tomhle tématu jsme stvořili těhle pár vět. Nemluvíme nesmysly, že na tom stojí svět, to ne. Ale mluvíme o tom, co je podstatné. Tak jako co je nenáročné a co je náročné. Rozdíly dělí se ve všem, ať si b-boy a víš, jak se máš zatočit, ať si DJ a víš, jaký vinyl roztočit, ať si writer a víš, jaký panel máš zkašlit, ať si MC a víš, čemu máš věřit, ať si jenom obyčejný člověk, který dělá beaty, nevěř na mýty a věř jenom sobě, nevíš koho potkáš, dobrých kluků, tak těch se nedočkáš, tak jako já, Rafkila za 3K a kapes SOS, nečum na mě tak blbě a tyhle elementy zněs, abys pochopil, to co na kary přede mnou vysvětlil. A nemluvil zbytečně o hubě, které nikdo nerozumí. 99% z vás teďka na mě jenom čumí a neví a nešte a vůbec. Běžte do piče! N-A-F-F-K říká konec. N-A-K-A-T-I vysvětlíme jim, jak to tady chodí mezi náma. Lid na co ví, a kdo nás uslyší, tak kdo nás netlačí. My jeden svoje trky, svoje styly, svoje vše. Tak to vždycky bylo a tak to prostě je. N-A-F-F-K říká konec. Jak to tady chodí mezi náma, lid na co ví, a kdo nás uslyší, tak kdo nás netlačí. My jeden svoje trky, svoje styly, svoje vše. Tak to vždycky bylo a tak to prostě je.